tady právě tento projekt. Takže já vám přeji příjemnou přednášku a předávám slovo. Děkuji. A já mám na úvod prosbu. Já jsem tady poslala papíry. Ty jsou z jedné strany potištěné, nevím čím. A mám prosbu na tu stranu, co není potištěná, jestli byste byli tak laskaví. A napsali tam, co si myslíte vy osobně, že je šedá literatura. Teď na začátku, než začneme. Vůbec jako nechci, abyste teď najednou začali hledat někde na Google definici nebo ve Wikipedii, ale chci, abyste napsali skutečně, co vás teď napadne. Já nevím, že to je třeba literatura pro slony nebo tak něco. A potom na závěr vás poprosím, abyste napsali znovu, co je šedá literatura, aby jsme viděli, jak se to promítlo, ta přednáška. Chtěla s vámi dohodnout na tom, že protože ta přednáška bude hodina a půl, pokud budete mít nějaké dotazy, tak se ptejte v průběhu, i když na konci uděláme taky ještě nějaký čas na dotazy, ale abyste se cítili v pohodě a nestresovali se tím, že na závěr se musíte na něco zeptat. Ale akorát mám trochu strach, jako že jak jste na dvě strany, že si třeba nevšimnu, tak případně jako se ozvěte. Já jsem si tady jenom na úvod vlastně našla stránky Národní technické knihovny, abyste je viděli, pokud je neznáte, to je organizace, pro kterou pracuju, a to vlastně především projekt Národní úložiště šedé literatury vzniká. Protože doména NTK už byla obsazena, často to vyvolává trochu jinou asociaci než Národní technická knihovna. Ale tak máme doménu www.techlib.cz. To je tak pro informaci. A nyní k prezentaci. Čím vám dnes seznámím? Já jsem si na úvod připravila informace o tom, co je šedá literatura, kvalita informací v šedé literatuře, a následně tedy se budu věnovat přímo projektu Národní úložiště šedé literatury, kde vám ukážu naše vyhledávací rozhraní, povím vám něco o softwarovém řešení, abyste viděli trochu do pozadí toho projektu technického, a plus vám osvětlím, jak podporujeme spolupráci, co všechno ještě v rámci projektu se děje a vzniká. A na závěr jsem si ještě dovolila tam přidat něco ze zahraničí, a to především organizace, s kterými spolupracujeme, protože je to taky zajímavé a projekt na to navazuje. Tak nyní k definici šedé literatury. Je to celkem těžké definovat šedou literaturu, nicméně těch definicí je několik. Asi nejpoužívanější je definice, která vznikla v New Yorku a byla rozšířena v Lucemburku, tedy vznikla a byla rozšířena v New Yorku v roce 2004, a která říká, že šedá literatura jsou informace produkované na všech úrovních vládních, akademických, obchodních nebo
průmyslových organizací, a to jak v elektronické podobě, tak v tištěné. A důležité je, že tyto informace nejsou vydávány a distribuovány běžnými nakladatelskými kanály. A to, že vlastně ty instituce, které vydávají tyto informace, nemají vydávání jako hlavní předmět činnosti. Tato definice asi taky plně nevystihuje šedou literaturu, proto jsou snahy o to ji aktualizovat. A nyní bych vám chtěla představit, jaké jsou druhy šedé literatury. Ta škála je velice široká. Jistě asi všichni znáte vysokoškolské kvalifikační práce. Patří tam ale také letáky, pak příspěvky, sborníky z konferencí, zápisy z jednání, vládní zprávy, studijní materiály, také e-maily, firemní literatura, telefonní hovory, preprinty, blogy, tedy celá škála různých informací. Ještě tady mám sociální sítě a zprávy. Celosvětově v poslední době stále roste význam šedé literatury, především ve spojitosti s elektronickým publikováním a čerstvostí informací, které se v šedé literatuře vyskytují. Jsou tam aktuální informace v reálném čase. Repozitáře nebo rozhraní šedé literatury se často již stávají běžnou součástí vyhledávacího procesu. A je důležité také ale si dávat pozor na to, že šedá literatura je často neformální a je pak u ní nutné ověřit ty informace. V souvislosti s tímto bych ráda zmínila dva příklady šedé literatury, které se vyskytly v médiích v poslední době. První příklad vlastně byl pozitivní, a to v době, kdy byla celosvětová pandemie viru H1N1, tak v Kanadě vlastně informovali obyvatelstvo, nebo nejčerstvější informace o této pandemii, o tom, kde, jak se očkovat a co dělat, vlastně byly zveřejňovány na Twitteru. Dřív než vláda cokoliv stihla, tak se na Twitteru rozvinulo tak obrovská diskuze a přinášela tak aktuální zprávy, že obyvatelstvo přejímalo ty informace přímo odtud. A druhý příklad naopak byl velice negativní, a tam se jednalo o aféru, která vznikla ohledně zprávy z Mezinárodního panelu pro klimatické změny. To jste možná zaznamenali na začátku letošního roku v médiích. Bylo to několikrát i v hlavních zprávách v televizi, kdy tedy v této zprávě byla zmínka, že himalajské ledovce roztají do roku 2035. A tam pak vlastně vedení toho mezinárodního panelu se bránilo tím, že se tam ta chyba dostala, protože byla použitá šedá literatura. Tím mysleli jako neověřené informace, ale tam skutečně šlo o nějaké rozhovory nebo snad telefonní hovory s nějakým indickým glaciologem, a opravdu ty informace byly neověřené. A je to možné všem měřítku zahrnout pod šedou literaturou, ale moc jí to jako neprospělo. No a v souvislosti s tím se vlastně celosvětově začali odborníci zabývat tou důvěryhodností těch informací v šedé literatuře. A
nějak se snaží definovat, co je tedy důvěryhodná šedá literatura a co ne. My tady jsme si ji rozdělili v rámci projektu na dva zdroje. A to znamená, že buď poznáváme tu ověřenou šedou literaturu, tu kvalitní, podle druhu šedé literatury, to znamená, že u určitých druhů je 100% jistota, že prošla nějakým recenzním řízením. To jsou především ty vysokoškolské kvalifikační práce. To, že prostě byly obhájeny, svědčí o tom, že tam nebudou nějaké vysloveně nepravdivé informace. To samé jsou různé druhy zpráv, které vznikají v rámci projektů, grantů, jedná se i o výroční zprávy jakýchkoliv organizací. Tam skutečně ty informace jsou 100% ověřené. Dále se jedná o konferenční materiály, kdy zase programový výbor vybírá, jaké ty příspěvky na konference zaznějí. Zda jsou kvalitní nebo nejsou kvalitní. Jedná se také o firemní literaturu, tam to vždy kontroluje firma. Potom tady mám i autorské práce, ale tam se jedná o autorské práce třeba z Akademie věd nebo vysokoškolských pracovníků, kde vlastně zaručuje tu kvalitu informací ta organizace. A pak tady mám studijní materiály a tím se myslí především materiály, které připravují vyučující pro své studenty. Druhým způsobem, jak vlastně ověření toho, že ta informace je pravdivá, že tedy jako naše literatura je důvěryhodná, je z té druhé strany právě těch producentů, kteří zajišťují to, že ta informace je správná. A tam se jedná o instituce výzkumu a vývoje, tedy všechny výzkumné organizace, nejen Akademie věd, pak se jedná o orgány státní správy, o školství a, jak jsem již říkala, komerční sektor. Tady mám právě uvedeno takovou tu nedůvěryhodnou šedou literaturu. Tam spadá neformální komunikace, právě ty telefonní hovory, různé zápisy z jednání, e-maily, interview, to samé multimédia, televize, rozhlasové stanice a sociální sítě. Pokud tedy se někdo rozhodne ty informace přejímat z těchto zdrojů, tak je na místě, aby prostě prověřil, zda ta informace je pravdivá nebo není, pokud ji hodlá použít pro nějakou vědeckou činnost. Asi je tam i na místě uvést, jak tu informaci prověřil. Nyní jsem zařadila klasifikaci šedé literatury podle účelu. A to z toho důvodu, to je taková klasifikace správního hlediska, protože my od začátku toho projektu spolupracujeme právě s právnickou fakultou tady Masarykovy univerzity. Se nám podařilo navázat spolupráci a je důležité při budování takového repozitáře dodržovat české právo. A z tohoto hlediska právě ta šedá literatura je zase klasifikovaná trošičku jinak. A je to velice zajímavé. Tedy z toho právnického hlediska je šedá literatura dle účelu především literatura, která vzniká při plnění různých studijních povinností či uzavírání studia. Dále pak je to literatura, která vzniká právě v výzkumných institucích.
při naplňování těch vědeckých aktivit. Pak je to sdílení myšlenek v odborné diskuzi, vytváření různých metodik, standardů. A pak jsou to také dokumenty, které vznikají z právní povinnosti. Například instituce mají povinnost vydávat výroční zprávu. Jinak by třeba ji rádi nevydávali. Tak. A právě z toho právního hlediska jsou klasifikováni i tvůrci šedé literatury. Tam jsou zařazeni tedy studenti nebo uchazeči o nějaký titul, pak výzkumníci nebo výzkumné týmy a také tedy nezávislí autoři a úředníci nebo zaměstnanci úřadů státní správy. A vůbec zaměstnanci, já jsem to teď řekla špatně, jakýkoliv zaměstnanci, prostě jedná se o to, zda to dílo vzniká v zaměstnaneckém poměru nebo ne. Tak a nyní už se pomalu začínáme blížit k tomu našemu projektu. A tady bych ráda zmínila, proč, co je vlastně repozitář. Repozitář je nějaké úložiště, místo v digitálním prostoru určené k uchování intelektuální produkce instituce, k uchovávání a zpřístupňování nepublikovaných či polupublikovaných materiálů instituce. A jaké výhody přináší repozitář? Tak pro vědce může přinášet výhodu, že může mít centrální archiv svých prací. Zlepšuje to vyhledatelnost jeho prací, zpřístupnění jeho prací, jejich šíření a věříme, že to má vliv na úspěšný výzkum a komunikaci s dalšími odborníky. Pro instituci to rozhodně zvyšuje její viditelnost a prestiž, a to především před financujícími orgány. A mělo by to pomáhat při hodnocení výzkumných úkonů. Potom pro společnost obecně to přináší možnost přístupu k výsledkům výzkumu. A nyní se dostávám k samotnému projektu Národního úložiště šedé literatury. Tento projekt je spolufinancován také z programových projektů Ministerstva kultury České republiky a pod názvem Digitální knihovna pro šedou literaturu, funkční model a pilotní realizace. Tento projekt probíhal v roku 2008 a bude končit v roce 2011. Národní technická knihovna je hlavním řešitelem a spoluřešitelem je Vysoká škola ekonomická v Praze. Já bych tady ještě chtěla říct něco k historii vlastně Národní technické knihovny a šedé literatury. Národní technická knihovna vlastně před rokem 2009 se jmenovala Státní technická knihovna a spolupracovala od roku 1994 do roku 2005 se systémem Eagle, který provozoval databázi Sigle, což byla evropská databáze pro šedou literaturu. A Státní technická knihovna zajišťovala vlastně sběr dat do této databáze, vytvořila proto systém sběru této literatury. Ovšem v té době se tím předmětem toho sběru byly pouze vysokoškolské kvalifikační práce, které se zasílaly do Státní technické knihovny, tam se zpracovaly a odesílaly se záznamy o této literatuře. Následně, když někdo měl zájem tuto literaturu získat, tak o ní žádal prostřednictvím Mezinárodní meziknihovní výpůjční služby. Tento systém bohužel v roce 2005 zaniknul, protože
již nestačil, neustále to běželo na starých technologiích a nestačilo vlastně vývoj, který byl velice dynamický a ty organizace, ty hlavní, které tento systém financovaly, odstoupily z té spolupráce a pak už to nezadržitelně běželo k zániku. Tam, když se toto stalo, tak se vyvinula iniciativa ve francouzském INISTu a ti vlastně převedli ta data z té sigle do systému DSpace a nazvali to Open Sigle. To asi znáte. Určitě znáte. A to, tam vlastně byla tedy převedená data, která byla nazbíraná za tu dobu provozu sigle a nepřibývala tam žádná nová data s jednou jedinou výjimkou. A to tou, že tam přibyly sborníky z mezinárodní konference o šedé literatuře. A nyní jsou tam, je tam řada sborníků od 1. až do 11. ročníku. A je tam ještě jedna výjimka veliká. A to ta, že všechny ostatní data jsou vlastně jenom popisná. A jenom tyto sborníky mají k sobě i soubory, jsou tam prezentace, plné texty těch přednášek. Takže je to velice dobrý zdroj šedé literatury, jako pokud chcete studovat, budu vědět, co je šedá literatura. Já se pak ještě k tomu vrátím na závěr. Tak. A nyní zpátky k projektu. Takže vlastně Národní technická knihovna chtěla navázat na tuto, na tu práci, kterou dělala do roku 2005 pro tu sigle. A chtěla to nějakým způsobem zlepšit, tak, aby to bylo užitečné v dnešní době. Ty přípravy začaly probíhat hned v roce 2005, ale samotný projekt se podařilo rozběhnout až v roce 2008. A cílem projektu je systematický sběr metadat, ale právě i těch digitálních dokumentů. A dále je cílem dlouhodobá archivace a ochrana, tedy i vyvinout nějaký plán, jak toto dělat. A centrální přístup k ověřené šedé literatuře v České republice. Tady ještě je důležité zmínit, že tady se už nejedná pouze o ty vysokoškolské práce, ale o šedou literaturu jako takovou. Touto činností chceme podporovat vědu, výzkum a vzdělávání na národní úrovni a taky chceme spolupracovat se zahraničními repozitáři. Vlastně už teď v České republice vzniká relativně hodně literatury v anglickém jazyce, takže je škoda, aby nám toto zůstávalo a nebylo to dostupné v zahraničí. Výstupy projektu. Výstupy projektu jsou funkční pilotní aplikace, tím se myslí softwarové řešení, pak otestování metodologie a technologie, standardy a doporučení, odborná publikace, webové stránky a semináře. Všechno postupně probereme. Nyní ještě úplně na úvod vám ukážu typologie dokumentů, kterou jsme udělali v roce 2008. Tady nám už se vlastně promítalo na začátku do toho schématu to, že jsme chtěli sbírat literaturu, která je nějakým způsobem ověřená. Když se na to podíváte a vzpomenete si na to, co jsem říkala na začátku, jsou tady ty vysokoškolské práce, ty studijní materiály, zprávy, firemní literatura, konferenční materiály, autorské práce. Promítlo se nám tam taky to, že pokud my chceme zpřístupnit digitální dokumenty samotné, tak musíme mít licenční smlouvy s autory nebo s vlastníky autorských práv. A pro nás je tedy důležité
jsou důležité především ty organizace, které ty autorské práva mají, které nám můžou poskytovat ty dokumenty. To jsou právě ty ústavy, akademie, ty vysoké školy, ty firmy, různé organizační výbory, konferencí, a tak to většinou spadá pod nějaké firmy. Protože ten proces uzavírání těch smluv je relativně zdlouhavý. My uzavíráme smlouvy i s jednotlivci, ale to je skutečně, pokud bychom uzavírali smlouvy pouze s jednotlivci, tak je to tak náročná práce, že by ty dokumenty přibývaly velice pomalu. A nyní bych vám ráda osvětlila naše softwarové řešení. My máme dvě komponenty důležité. Když se podíváte, jsou to ty, které jsou zvýrazněné oranžově. A první tou komponentou je digitální repozitář Národní úložiště šedé literatury. V tomto digitálním repozitáři my garantujeme dlouhodobou archivaci a ochranu dat. To znamená, pokud instituce vyžaduje nebo jí vyhovuje to, aby někde byly její data dlouhodobě archivovány a ochraňovány, tak je to právě v tomto repozitáři. Přebíráme tam jak metadata, tedy digitální dokumenty, a vidíte, tak ty data se tam dostávají z těch lokálních repozitářů, ale je tam možné i přímé vložení. To ještě osvětlím později. Tato data současně s daty z lokálních repozitářů, které si chtějí zajišťovat dlouhodobou archivaci dat samostatně, jsou indexovány vyhledávacím systémem ESP-FAST, který zajišťuje centrální vyhledávací rozhraní Národního úložiště šedé literatury. To je rozhraní pro koncové uživatele a já vám ho během chvíličky předvedu. Tam tedy se dostávají data jak z toho digitálního repozitáře, tak z dalších různorodých zdrojů. Nyní právě tady mám ty možnosti spolupráce. A ty lze rozdělit na dvě části. Ta první varianta platí pro instituce, které mají lokální repozitář. Právě jak jsem řekla, buď ten lokální repozitář harvestuje do toho digitálního repozitáře a tam centrálně archivujeme a uchováváme ta data. A nebo je tedy ten repozitář možno indexovat do toho centrálního vyhledávacího rozhraní a o ta data se stará samotná instituce. A druhým typem spolupráce je to spolupráce pro ty organizace, které žádný repozitář nemají. A tam jsou zase dvě varianty, a to pokud ta instituce má zájem, tak si může nainstalovat a používat systém CDS Imeno, který jsme vlastně přednastavili pro tu šedou literaturu a je ke stažení na našich stránkách projektu. Tento systém jsme udělali tak, že je vlastně zabalen v rámci virtuálního počítače, takže je možný instalovat na jakékoliv operační prostředí známé. V souvislosti s tou lokální instalací mám asi ještě nějaký slide níže. A nebo je tam právě ta možnost, pokud ta instituce nemá vlastní hardware, nemá na to třeba pracovní kapacity, má relativně málo té šedé literatury, tak může vkládat přímo do toho centrálního repozitáře Národního úložiště šedé literatury,
My jim tam vytvoříme sbírku, dáme jim tam práva vkládat a upravovat záznamy. Tak nyní k tomu digitálnímu repozitáři. Krátce pro informaci, jedná se o open source software právě proto, že jsme chtěli, aby to šlo distribuovat mezi ty partnerské organizace, tak jsme zvolili tady to řešení. Je to systém, který byl vyvinut v CERNu, je lokalizován do 18 jazyků, včetně češtiny a slovenštiny, podporuje výměnný formát OAuth. A je to vysoce modulární systém, takže lze skutečně nastavit podle potřeb. Tady máte i link přímo na to Invenio. Právě tady jsou informace k té lokální instalaci. Ta je vystavena tady na těch stránkách. Vytvořili jsme také manuál k instalaci pro administrátory na pracovištích, které budou instalovat. Potom jsme udělali takový stručný návod, kde je popsáno, jak upravovat sbírky a šablony, protože to asi je to nejčastější, co budou potřebovat i administrátoři případně ladit v budoucnu. A je to, nebo si tam můžou vytvořit ještě nějaké další sbírky a šablony, protože to CNS Invenio je přednastaveno pro tu šedou literaturu, jsou tam teda sbírky a šablony nastaveny přesně pro tu šedou literaturu, pro tu spolupráci. Pokud ta organizace by chtěla použít ten repozitář ještě pro nějaké další typy literatury, tak si tam právě ty sbírky a šablony musí donastavit. Tak proto jsme taky takový ten manuálek malej udělali k tomu. A potom probíhala verifikace této instalace. Jednak jsme ji použili v Národní technické knihovně, kde jsme ji použili pro náš institucionální repozitář. A pak ji vlastně instalují na Vysoké škole ekonomické, zase jako repozitář Vysoké školy ekonomické, protože tam mají prozatím pouze systém pro vysokoškolské kvalifikační práce, ale ne pro práce vlastně jejich zaměstnanců. A v souvislosti s tím, jak jsem vám říkala, že tam vlastně to CNS Invenio je součástí toho virtuálního počítače, tak jsme vytvořili dvě ty instalace v prostředí VirtualBox a VMware. Protože se ukázalo, že někdo má radši to a někdo zase ono. No, v letošním roce jsme prováděli školení pro partnerské organizace, proběhla 4 školení, bylo proškoleno 27 pracovníků z partnerských institucí a pro toto školení byl vytvořen manuál pro to, jak vkládat a editovat záznamy vlastně v CDS Invenio a tento manuál máme i vystavený. No a nyní se dostávám k tomu centrálnímu vyhledávacímu rozhraní. To je vlastně ten nejdůležitější výstup projektu. Proto byl využit ten systém ESP Fast, je to komerční software. A je velice šikovný, jsem to řekla hodně laicky. Protože vlastně umožňuje různé textové filtry, vizualizovat data, umí tam vlastně ukazovat vztahy mezi dokumenty. A já bych teď právě vám ukázala to vyhledávání. Takže tak to vypadá to centrální vyhledávací rozhraní.
My jsme při tom při vývoji toho rozhraní dospěli k závěru, že vlastně chceme, aby veškeré vyhledávání se odehrávalo na této obrazovce, aby vlastně se uživatel nemusel proklikávat neustále někam dál. Takže je asi potřeba si na něj maličko zvyknout a zorientovat se v něm. Já vám teď řeknu, co tam všechno můžete najít a využít. Tak, tady úplně nahoře máte, vidíte, rychlé vyhledávací okénko. Potom tady v této liště vlastně vidíte zdroje šedé literatury, které jsou připojené do tohoto vyhledávání. Když si najedete na zdroj, tak vidíte třeba, jaké vysoké školy jsou připojené. Tady je pouze prozatím Vysoká škola ekonomická v Praze. Zároveň je důležité, všimněte si toho, že v závorkách je vždycky číslo a tady tedy je číslo, to číslo představuje počet dokumentů, který odpovídá v tu danou chvíli té situaci nebo zadanému dotazu. Takže vidíte, že teď máme připojeno z Vysoké školy ekonomické 19247 dokumentů. Zajímavější je to tady z Ústavy akademie věd ČR. Vidíte, že za celou akademii věd je zde 21984 záznamů a můžete i vidět, kolik je jich na jednotlivých, za jednotlivá pracoviště. Pak zde máme připojené knihovny, to je Národní technická knihovna, a potom jsou zde osobní archivy, prozatím zde máme osobní archiv inženýra, architekta Jana Moučky. Tady pak v té lištice šedé vidíte počet nalezených dokumentů, takže teď je tam vlastně celkové číslo, kolik máme záznamů v celém vyhledávací rozhraní, je to 51290. Tady na konci lištičky můžete listovat. Pod tím vidíte časovou osu, to můžete upravovat tak, že potáhnete a pak dáte použít, a nebo si můžete kliknout přímo na určitý rok a tím ho vyberete. Následně tady ta obrazovka zobrazuje vlastně výpis záznamu. Tam je pak důležité to, že zde je vlastně aktivní odkaz a když najdete na tuto ikonku, tak zde vidíte úplný popis toho dokumentu. Na levé straně vidíte takzvané navigace, které jsou podle typu dokumentu, osob, klíčových slov a jazyka. Zase zde vidíte v závorkách počty záznamů, které odpovídají tomu, kterému té které hodnotě. Zde se můžete ještě rozbalit osoby. K těm osobám bych poznamenala to, že se, proč je to nazváno osoby. Je to proto, protože my tam nemáme pouze autory, ale jsou tam právě školitelé, recenzenti a podobně, takže proto osoby. A pak v pravé části tady je přepínání mezi českým a anglickým rozhraním a máte zde zahraniční báze šedé literatury, ty jsou tam prozatím přidány jako odkaz, s tím, že pokud prostě nenajdete u nás odpovídající literaturu nebo máte pocit, že ještě není dost, tak si můžete zkusit najít tu literaturu v těchto zahraničních bázích. Máme plán, že bychom chtěli, aby současně s tím dotazem v Národním úložišti šedé literatury se vlastně zrealizoval dotaz i do těchto databází a již tam se objevily také výsledky. Ale to je předmětem vývoje v roce 2011. Já bych teď tedy provedla nějaký dotaz.
Vlastně velice dobře se můžeme dobrat nějakého výsledku tím, že vyhledáváme pouze pomocí navigací. Já bych si třeba teď tedy vybrala finanční analýzu, mě zajímá, a potom bych si řekla, že mě zajímá pouze v českém jazyce. A tady vidíte, že ve chvíli, kdy já když plně vyčerpám nabídku té určité navigace, jako byl třeba ten jazyk, tak už mi zmizí ta navigace v hlavé části. Ale vše, co vybírám, se zobrazuje tady nahoře v použitých omezeních, které se tam najednou objevily. Ty použitá omezení můžu buď zrušit všechna najednou, anebo jednotlivě. Tak to, teď jsem třeba dala pryč český jazyk, takže zmizel. A tady já si řeknu například, že chci práce jenom z roku 2007. Opět zmizí časová osa, objeví se zadání v použitých omezeních. A teď si ještě řeknu, že chci jenom určitý typ práce, a to diplomovou práci. Mám teda 128 dokumentů z Vysoké školy ekonomické. Můžu se podívat, kdo publikoval, vybrat si třeba ještě podle autora. Já to teď dělat nebudu, ještě vám tedy ukážu, co dál. V tuto chvíli většina připojených institucí nemá dostupné ty primární dokumenty v digitální podobě. Buď je to tím, že jsou prozatím jenom v tištěné podobě, a nebo je to je v případě Ústavu akademie věd a tady knihoven, a nebo třeba Vysoká škola ekonomická nezpřístupňuje své práce svých studentů open access. Takže to, jak je to přístupné, se dozvíte tím, že tedy najedete tady na tu ikonku a vždy tam je ta úplně dole. Vás informuje, jak vlastně se můžete k tomu dokumentu dostat. Tady vidíte napsáno dostupné registrovaným uživatelům v knihovně VŠV. Takže když si kliknete tady na ten aktivní odkaz, tak se dostanete do záznamu, kde vlastně, my jsme začali upravovat ty záznamy, ale ještě to tam vidím není, kdy jsme se domlouvali s jednotlivými institucemi, aby tam dali informaci na službu, která ten dokument je schopná dodat. Ale je to teď předmětem vlastně těchto dnů, kdy se to tam dodělává. Teď tedy zruším všechna omezení. A vyzkouším tady rychlé vyhledávací okénko. Ještě dám tam třeba pana Moučku. A řeknu si tedy, že v tuto chvíli chci ty autorské práce preprinty. No a tím už mi vyběhl jenom jeden pan Moučka, a když si teď najedu na ikonku, tak se podívám, kde to je dostupné, abych věděla, a je to dostupné v digitálním repozitáři Národního úložiště šedé literatury, takže pokud já teď kliknu na tento odkaz, tak se dostanu do digitálního repozitáře Národního úložiště šedé literatury a něm přímo se dostanu na ten dokument. Zde vidíte právě ten digitální repozitář Národního úložiště šedé literatury, který je realizován v tom systému CDS Invenio. Já dám tedy zase zrušit všechna omezení.
ještě pro zajímavost zadám nějakou další dotaz. Zde třeba vidíte, že dokumenty k tomuto tématu jsou na Vysoké škole ekonomické a v ústavech, v etymologickém ústavu Akademie věd. Takže i hned při tom, když hledáte, tak máte dostupné informace a můžete se rozhodovat, jak vlastně dál pokračovat v tom hledání. No. Já nevím, chcete někdo nějaký dotaz? Tak ne. Tak já se vrátím zase k té vaší prezentaci. Partnerské síti. V letošním roce jsme uzavřeli licenční smlouvy se 14 pracovišti Akademie věd. Tam je situace taková, že vlastně oni ukládají dokumenty do jejich systému ASEP, kde prozatím nebylo možno vlastně vkládat vůbec digitální dokumenty k záznamu. Ve spolupráci s knihovnou Akademie věd v letošním roce vlastně tam byly dopracovány další druhy šedé literatury a způsob, jak těm záznamům přidávat vlastně digitální dokumenty. Celé by to mělo být spuštěno někdy v první polovině příštího roku. Takže se dá předpokládat, že pracoviště Akademie věd již budou moci přikládat digitální dokumenty k záznamu a ty se tak budou dostávat do Národního úložiště šedé literatury. Tam je ještě důležité zmínit to, vy jste viděli v tom centrálním pohledávacím rozhraní, že vlastně jsme tam měli záznamy ze všech pracovišť Akademie věd. Je to tak, že vlastně není potřeba na metadata, není potřeba licenční smlouva. Takže ty my budeme mít všechny a budou k tomu informace, jestli ten, který ústav vlastně poskytuje službu dodání dokumentu nějakou meziknihovní službou nebo dodáním elektronického dokumentu, prostě tak, jak jsou schopni, anebo zda je dostupný pouze v té budově toho pracoviště. Ale ty ústavy, s kterými máme právě uzavřenou tu licenční smlouvu, jak vidíte, prozatím s těmi 14, tam budeme už moci rovnou zpřístupňovat online ty dokumenty. Mimo toho, že jsme uzavřeli licenční smlouvy z pracoviště Akademie věd, tak jsme uzavřeli i licenční smlouvu s Centrem pro výzkum veřejného mínění, které spadá pod Sociologický ústav Akademie věd. Organizačně. Potom se samotnou knihovnou Akademie věd České republiky, a to ze dvou důvodů. Jednak protože sami mají šedou literaturu a také proto, že vlastně jsou správci toho systému, který zpřístupňuje tu šedou literaturu do NUŠu. Dále máme uzavřenou smlouvu s Národní lékařskou knihovnou, kde je vlastně bohatý archiv grantových zpráv. V letošním roce jsme pak oslovili vysoké školy a grantové agentury, kde probíhají jednání. Jak jsem již říkala, ty jednání o těch licenčních smlouvách jsou dosti náročné, takže se velice prodlužují většinou, že náš odhad původně byl, že by to mohlo trvat několik týdnů, ale praxe je taková, že to vždy trvá několik měsíců, v některých případech třeba i přes rok. Protože vždycky se na to musí podívat právník toho pracoviště, té instituce, pak zase náš a pak zase a pořád jako dobrodružství. My jsme si nechali zpracovat vzorové smlouvy v právní expertíze v roce 2009. Ale to se ukázalo, že
každá instituce, s kterou uzavíráme smlouvu, chce prostě zapracovat nějaké změny. Tady jsem si ještě přidala takový slide pro zajímavost. A to je to, na co jsme narazili velice často. A že autoři vlastně se bojí ty svá díla zpřístupňovat. Oni se bojí, jakože když je teda do toho repozitáře dají nebo někde vystaví, takže to hned jako někdo skopíruje a použije pod vlastní jméno. A tady bych chtěla právě zdůraznit to, že když autor uloží do našeho repozitáře dílo, tak je tam jasně vidět, kdy ho tam uložil, kdo ho tam uložil. A to dílo je tam vždy chráněno autorským zákonem. A pokud tedy autor chce, tak si tam může výběrově zvolit licenci Creative Commons. Ale to je skutečně na jeho zvážení, jestli chce, tak to své dílo dále šířit. Jedná se o to, že pokud prostě ten autor to dílo třeba někde vystaví na internetu a pak ho stáhne nebo vůbec ho někde prezentuje a pak už ne, tak je těžko dohledatelné, jako že on byl tím prvním autorem, jak se k tomu dostal případný člověk, který to jeho dílo zcizil nebo část díla. Tady naopak, když se to takto zveřejní, tak ten autor má prostě právní jistotu, že to jeho dílo bylo uloženo, je jasný, kdy bylo uloženo a musí se správně citovat, používat. A není tam pak sporu, kdo je autorem toho díla. Bych se ještě ráda zmínila k tomu osobnímu archivu inženýra architekta Jana Moučky. Jedná se o významnou osobnost z oblasti urbanismu, architektury a územního plánování. Vlastně pan inženýr architekt nás oslovil s tím, že by rád uložil svůj elektronický archiv do Národního úložiště šedé literatury, protože má zájem na tom, aby všechna ta díla, které nashromáždil za svůj bohatý profesní život, jak v praxi, tak při výuce, byly zpřístupněny právě vyučujícím a studentům. Pan inženýr architekt opravdu nashromáždil velké množství textů a různých doprovodných materiálů. Ovšem, jak se ukázalo, je relativně těžké některé z nich zpřístupnit. My jsme udělali právní analýzu, tedy naši spolupracovníci zde na Masarykově univerzitě udělali právní analýzu a tam jsme zjistili, že je nutné, aby byla jistota toho, že pan inženýr architekt na dílo neuzavřel výhradní licenci s nějakým vydavatelstvím. Potom, takže on musel projít všechny smlouvy, kde co vydával a jak vlastně, jakou smlouvu podepsal, zda je výhradní a přechází práva na vydavatelství, anebo tady nevýhradní a může s dílem dále nakládat. Pak jsme tam našli spoustu dokumentů, kde vlastně pan Moučka měl spoluautory. Tam opět zase je nutné, aby on zajistil vlastně plnou moc od všech spoluautorů, že souhlasí se zveřejněním toho díla. Další problém byl, že mnoho děl vzniklo v zaměstnaneckém poměru a je tedy těžké zpřístupnit, prostě lze to pouze se souhlasem zaměstnavatele a tak dále a tak dále. Takže výsledek té právní analýzy byl takový, že jsme vytipovali ty dokumenty, které tedy v první fázi jsou, kde podléhají žádnému jako problému z toho, ty, co
co byly identifikovány v té právní analýze. Tyto díla jsme pak museli ještě pan inženýr architekt formálně upravit a podepsala se licenční smlouva a uložily se tyto díla v digitálním repozitáři na úložišti šedé literatury. Jak jste viděli to jedno dílo? No a ještě bych chtěla říct, že se na nás obracejí další autoři. Tak. A v rámci toho projektu, jedna, který vzniká toto, ten repozitář a to centrální vyhledávací rozhraní, ale vzniká i na podporu té partnerské sítě a vůbec na podporu informovanosti o šedé literatuře v České republice několik věcí. Jednou z nich je odborná publikace, která vyšla v letošním roce, která se jmenuje Repozitáře šedé literatury. Podílelo se na ní 9 autorů, 2 autoři ze zahraničí. První část té publikace se věnuje tomu, co je šedá literatura, jejím aspektům, systémům šedé literatury v Evropě, právní problematice šedé literatury a stavu šedé literatury v České republice a podobně. A druhá část je praktická a je tam popsáno, jak budovat repozitář šedé literatury s tím, že jsme využili vlastně zkušenosti s budováním našeho repozitáře v rámci projektu. Ta kniha vyšla česky i anglicky a vypadá takto. Je vyšla v relativně malém nákladu tištěném. Takže já tady věnuju jednu kopii do knihovny vaši. Ale jinak všichni máte možnost se na tuto knihu podívat a prostudovat si na našich webových stránkách, kterým se za chvíli dostaneme. A jen bych ještě ráda zmínila, že jsme ji vydali do nakladatelství Verbum, které má odbornou redakci, byla recenzována, splnila tak podmínky snad RIVu. A nyní právě se dostávám k těm webovým stránkám. To je další věc, která v rámci projektu vzniká. Je tak tam dokumentuje projekt samotný. Ty stránky zase máme v české i anglické verzi. Průběžně editujeme, vystavujeme tam dokumentace a doporučení, informace pro partnerskou síť. Přidali jsme tam také RSS kanál pro sledování aktualit a tu lokální instalaci. Já se tam teď tedy přepnu. Tak jsme tam. Tady vidíte hned na začátku, že jsou odkazy do toho centrálního rozhraní a pak do digitálního repozitáře. Vidíte, nyní teda bych vám ukázala nejdřív tu publikaci. Ta je zde a můžete si ji stáhnout buď v celku, anebo zde máte možnost vlastně procházet jednotlivé kapitoly. Potom tady vidíte, tady máme třeba informace k typologii a co je důležité, je to k tomu softwaru. Tady jsou ty informace k té lokální instalaci. Vy si můžete stáhnout tu lokální instalaci, můžete si zde stáhnout ty manuály k té instalaci. Jinak pro vás jako pro studenty je také zajímavé, že tady pak je oddíl šedá literatura, tam pak máte třeba různé ty definice, se můžete podívat,
Pak tam, co je hodně důležitý, je tam teda legislativa, která se vztahuje k šedé literatuře v České republice, ale hodně zajímavé jsou informační zdroje, kde jsou nejzajímavější zdroje šedé literatury ze světa. To by taky pro vás mohl být dobrý studijní materiál. A mezinárodní organizace, a k tím se taky dostaneme. Potom zajímavost, já se zase přepnu do prezentace. Každý rok také pořádáme, tedy každý rok, od roku 2008 pořádáme každý rok seminář ke zpřístupňování šedé literatury v České republice. První dva ročníky byly spojené se seminářem ke zpřístupňování vysokoškolských prací. Bylo to vždy na VUT tady v Brně, že jeden den byl ten seminář k těm vysokoškolským pracím a druhý den byl seminář k šedé literatuře, ale letošní ročník byl samostatně a přesunul se z Brna do Prahy, do Národní technické knihovny. A jednalo se už o třetí ročník, bylo tam 11 prezentací, z toho dvě zahraniční. I v loňském roce jsme vlastně měli dvě zahraniční prezentace. Zajímavé je, že ten sborník i prezentace jsou v anglickém jazyce. Já vám ukážu na těch stránkách, kde to je. Tady semináře a online sborníky, sborník 2010. A tady teď můžeme se podívat na nějakou prezentaci. Prezentace letos byly v češtině i v angličtině. Třeba tady jedna z prezentací. Na začátku ledna 2011 tam zpřístupníme i plné texty. Ještě, co je důležité, my vlastně všechno děláme v českém jazyce i v angličtině. A to, jak ten repozitář, to CD Synvenium, má rozhraní v českém i v anglickém jazyce, i to uživatelské rozhraní, i ty stránky. A má to velký ohlas v zahraničí, skutečně. My máme stejné přístupy, stejné množství přístupů od nás i ze zahraničí. A skutečně výstupy naší práce se stávají často inspirací pro zahraniční týmy. Příští ročník semináře čtvrtý bude 25. října 2011 v Národní technické knihovně. Nyní se dostávám k závěru. Stíhám. A zde bych právě ráda zmínila tu spolupráci se zahraničím. V letošním roce se nám podařilo vlastně to, že se ten 12. ročník mezinárodní konference v šedé literatuře pořádal v Národní technické knihovně. Bylo to teď na začátku prosince. Konference se zúčastnilo 84 vlastně informačních pracovníků a knihovníků z 12 zemí. Konference měla 5 bloků, kde zaznělo 18 prezentací a bylo tam 11 velice zajímavých poustrů. V našem repozitáři budou vystaveny nejspíš prezentace, ale co určitě, tak tam budou vystaveny videozáznamy z té konference. Takže doporučuji. A potom bych chtěla zmínit velice důležitou úlohu Mezinárodní organizace pro šedou literaturu GRAINET, která sídlí v Holandsku, v Amsterdamu a která se zabývá právě výzkumem, publikováním a vzděláváním v oblasti šedé literatury.
V rámci toho tato organizace pořádá tyto mezinárodní konference, která byla v letošním roce u nás v České republice. Příští ročník bude v Library of Congress ve Washingtonu. Tato organizace také vydává časopis pro šedou literaturu, The Grey Journal, a každoročně pořádá workshopy. Vlastně její ředitel také přednáší na vysokých školách o šedé literatuře v Evropě a v Americe, především tedy ve Spojených státech. Můžeme se tedy podívat na této organizace. Zde vidíte, že tady další informace, třeba o autorech, kde zjistíte významné odborníky z oblasti šedé literatury. Zde je archiv, potom jsou zde právě zdroje šedé literatury, typologie šedé literatury. Ta typologie je nestrukturovaná. V současné době vznikla pracovní skupina pro vlastně vytvoření nové typologie. Můžete se, kdyby vás to zajímalo, to skutečně hodně ta šedá literatura, tak se zde můžete přihlásit a dostávat vlastně novinky do své e-mailové schránky z Greyhatu. Já se vrátím tedy zase zpátky do prezentace. Tady, jak jste tam si možná všimli, jsem tak projela trošičku tu publikaci, jste tam možná zahlíli. Právě v letošním roce vznikla ještě jedna kniha k šedé literatuře, a to v zahraničí. A ve vydavatelství jde, a to neuměla přečíst, The Greater Sword, vydali vlastně velká skupina autorů knihu Grey Literature in Library and Information Studies, kterou editovali Dominik Faras a Joachim Schöpfl. A tato kniha shrnuje vývoj šedé literatury za posledních 10 let. Když se vlastně máte tam tedy odkaz té prezentaci a tady na těch stránkách toho Greynetu je vidět obálka té knihy. A další zajímavá věc. Teď navážu na tu Open Sigle, jestli si ještě pamatujete ze začátku. Tak Open Sigle se transformuje, nebo bude transformovat na začátku roku 2011 na Open Grey. Bude to úplně v novém systému, přechází se ze systému DSpace na systém Exalit. Je to komerční systém, ale pro tento projekt byla poskytnuta bezplatná licence. Tento systém bude dál spravovat stejně jako OpenSigle INIST ve Francii, ve francouzském Nancy. Jež příprava tohoto projektu, té změny, začala vlastně už v roce 2009. Nejvíce vlastně veškerá ta váha té práce je na francouzském INISTu, ale pomáhají
i další instituce. Jednou z nich je holandský Textrelease a Národní technická knihovna. Jedná se o to, že i do budoucna ta databáze Open Gray bude stále jenom vlastně bibliografickou databází. Budou stále sbírat jen metadata, ale metadata s odkazy, které budou vést na dokument, který je dostupný Open Access, anebo s informacemi o službě, která dodá tištěný nebo elektronický dokument do zahraničí. Pro nás ta spolupráce znamená ještě to, že vlastně je vyžadují anglický název a anglická klíčová slova a jejich třídění. S tím to třídění máme vyřešeno, protože to máme namapováno na náš heslář PSH. Klíčová slova v anglickém jazyce se snažíme řešit nějakým způsobem automatizovaně, co tady je problém skutečně splnit, pokud to instituce nevyplňuje, je ten překlad toho názvu. Tam probíhají jednání, že tady by bylo možné, že by tam byly pouze tak klíčová slova v anglickém jazyce. Samozřejmě se tam nedostanou taky ty dokumenty, kde ty organizace, nebo ty záznamy o těch dokumentech, kde ty organizace nejsou schopny ten dokument dodat. Takže my vlastně přes naše Národní úložiště šedé literatury budeme odesílat do databáze Open Gray pouze ty dokumenty, které budou splňovat všechny tyto podmínky. Zde vidíte, jak to, jak bude vlastně graficky vypadat tento systém. No, můžeme se na něj těšit. Děkuji vám za pozornost.